Takže ahoj, já tě vítám u nového farlogu, u nového videa. Dneska jsem vyrazil do Hustopečí, konkrétně k prodejci Agri.cs, který mi nabídl, že můžu tuhle krásku natočit na video a něco málo si o ní říct, nějaký novinky a můj lidský pohled a spíš nadšenec, spíš pohled nadšence, který má rád značku Case, který na ní vyrůstá odmala a chci se zase vyzkoušet, že jsme takovouhle krásnou mašinu, což je Caseyho Optum 300 na rok 2022. Má mít demotor v České republice, takže se s tím určitě setkáte. Budete moct tím možnosti nafotit, možnost se s ním svést. A první, co bych tady chtěl vidět, tak jsou tyhle krásné ledkový světla, který vám ukážu hezky cestu, ať už jedete ve dne i v noci, samozřejmě víc v noci. Ale pokud máte závaží, tak nezoufejte. Caseyho udělali nový světla, tyto přidali, kterým uvidíte, když máte krásný, když máte závaží velký, což si myslím, že je velký plus. Jo, jsou majáky, jsou dané takhle vepředu. Je to i jeden z důvodů, je i ten, že lépe se s nima manipuluje, když potřebujete něco očistit nebo tohle, což si myslím, že je velký plus. Jo, je to obloutý na 710 kolech, ale lze tam ještě dát 900, ale tohle jsou nejlepší gumy, které můžete na Optuma sehnat, zároveň nejdražší, ale je to to nejlepší, co může na tohoto Optuma, co můžou za pneumatiky nabídnout. Vepředu jsou 650, takže i to lze, si myslím, že to je takový krásný. Tak to je nádherný designově, mě se hrozně líbí. Jo, samozřejmě prvky jsou převzaty od Magnuma, ale myslím si, že na tento stroj se to krásně hodí. Je to fakt nádherný stroj. Říkám to i, protože jsem Caseyák a mi se prostě stroj od Casey líbí. Takže máte tady 5 hydraulických okruhů. Jo, máte na tom vlastně hydraulické rameno, lze na přání udělat i napřímo, takže abyste měli furt těch hydraulických okruhů na bíce, abyste měli to, abyste mohli zapojit cokoliv, K80, závěs, možná by tam šlo i tažný oko, samozřejmě do ramen, pravítko máte tady, pardon, v pravítku máte K80, klasický přívěs, a pak do ramenou, zde už nějakou další závěsovinu, či nějaký další příslušenství, ať už to je pluh, ať už to jsou podrýváky, nesený a tak dále a tak dále. Tento traktor disponuje 360 stupňovým LED osvětlením, zde na tom namontovat mnoho světel, takže ani při práci v noci se s tím traktorem nestratíte a myslím si, že to je super, super to mít ve dne, v noci plný osvětlení a je to super. Já jsem z toho nadšený, že můžu na tenhle traktor se právě přijet podívat, že jsem měl možnost si prostě si s ním zajet a natočím vám video z toho traktoru. Já jsem s tím traktorem hrozně nadšený, protože prostě Case je moje srdcovka, ale to neznamená, že si nerád nevyzkouším jinou značku, John Deere, New Holland a další, protože i to jsou krásný stroje a stojí za to si s nima svíst. Ale to už je taková klasika, ledkový pásek, který tomu dodává takový designový vzhled krásný. A pak ještě tady to krásný. Tak jo, tak jdeme do té krásné kabiny. Na první pohled si myslím, že už vidíte tu změnu, kterou prošel tento Optum, což je změna interiéru. Jo, můžete tento interiér můžete znát z novýho Magnumu. Takže Optumu se tím inspirovali, takže krásný tenhle ten přední ten.
nemá, abych podotknul, tak tohle není tvrdý plast, ale je to fakt jako, ne říkám extra měkký, ale je to taky měkčí. Takže dále tady máte spoustu odkládacího prostoru, nově i výdechy vzadu, takže to už myslím, že oceníte kor při podzimních měsících či zimních, že vám hezky, když se zamrží v oknu nebo je zamražený, krásně si to rozmrazíte. Tady máte takhle ledničku, kde dáte i přes v klidu 2-litrovou flašku, takže se nemusíte bát, že byste tam nedali 2-litrovou flašku, takže v klidu tady je chladicí přehrádka. Když tohle sklopím, tady máte další úložný prostor. A máte tady zásuvky, tady je teda ještě americká, ale lze tady dáme si v pohodě normálně evropskou. USB na nabíjení. A tady to, jelikož tady jsou 4 reprodukty plus subwoofer, který máte zde, tak se tady můžete natáhnout ovládání k tomu subwooferu, třeba si to nalepíte sem a ještě si můžete prostě doladit hudbu, jak nechcete. Takže tohle. A to máte další okružní prostory. Máme tady sedačku, která je, dá se říct, nejluxusnější ze všech, co vůbec jde. Má odvětrávání, dvoustupňové vyhřívání, posouvání, tady je samozřejmě elektronický posouvání dopředu vzadu. A je to ve finále to nejlepší, co ti může case nabídnout, vlastně lepší není. Pokud tady ta opěrka, samozřejmě, když budete potřebovat do boku, se půjde, to hezky jako odtáhnete zpátky. Takže to je tohle. V případě ty nejvyšší výbavy, což tohle je, tak tady dole máte červený LED pásek, který vám to celý takhle krásně, když to tady vezmu. Tak, teď tady pod tím LED pásek, kolem dokola za tebou celý, a to je celý podsvícení červeně. Tady myslím možnost i dát ledničku, ale když člověk má ledničku tady, tak asi už není potřeba sem dávat žádnou ledničku. Tady ty lišty sem si můžete upínat různý monitory nebo nějaký kamery, ale co se týče kamera všeho, tak to lze si nastavit všechno do tohle AFS monitoru. Kameru máme tady, zde a ještě vzadu, teda vepředu. A tady prostě můžete se pohybovat, když tady vezmu, ale ještě k tomu bych nezabíhal, ještě jsem říkal ty lišty. Takže tady si můžete dát různý monitory, ať už nějaké příslušenství, ale jelikož to tady můžete mít přes ISOBUS, většinu nových příslušenství, nových strojů už je přes ISOBUS, takže dáte přes ISOBUSovou zásuvku a všechno máte v tomhle monitoru. Po případě si se můžete dát tablet, někdo třeba tablety využívá skrz VSEF, skrz setí, třeba Lukáš Král to má u Wetterstatu, má takhle tablet a tam má všechny informace, popřeje prostě držák na telefon, na tablet, co potřebujete. Tady máme klíčky, takže se zamyká na dálku, takže už je malá pravděpodobnost, že by vám někdo ten traktor ukradl, tedy jakož prostě u předešlý generací prostě ty klíčky byly na féra stejný, že jo, takže to prostě jsi mohl odemknout čím chceš. A vlastně tady jsou imobilizéry, takže ty kontroluje, jestli máš svůj klíč na svém místě. A v případě, že bys neměl, prostě nenastartuješ. A ještě tady najdu to tady, myslím, momentík. Imobilizér, tak. Tady jsou vlastně dva klíče, tyhle ty dva klíče. A vy prostě budete mít také nabídku, takže můžete buď změnit heslo, nebo když nikdo nechcete, když má někdo druhý klíč a nechcete, aby vám do toho šel, tak prostě vymažete. Jednoduchý. Tak. Traktor. Takže klasické nastavení, název stroje, který máte. Tady máte klimatizaci, můžete si tady buď nastavovat, nebo máte ji tady nahoře v tom panelu. Takže tady máte různý ventilátor, že otáčky ventilátor, nastavení teploty, klimatizace, auto můžete mít vypnutý režim, automatický režim, odmrazování okna, odmrazování zrcátek, osvětlení můžete mít, máte tady dvě paměti, takže dáte jednu paměť, rozsvítí se, máte nastaveno nějaký něco, co chcete, aby svítilo, takže to tak můžete klidně povypínat. Jo, nechci třeba, aby mi svítilo něco na zadku, aby mi svítilo, že dáme paměť, podržíme tlačítko, dáme OK, je to uložený. Na druhý je zase něco jiného, že takhle si můžete prostě nastavit, jak vy
potřebujete. Ovládací prvky, to má tady tyto čtyři okruhy. Takže tady si můžete nastavit fakt jak chcete, nemusíte to mít. Můžete se ho dozadu zapojit, samozřejmě musíte zapojit do stejný rychlospojek, to co, jedno co chcete. A pak si můžete prostě různě přenastovat, že zadní ventil 3, tak tam chci třeba ventil 5. Jo? Tady se změní barva hned, nebo ventil 2, chci ventil 1, a tady se změní taky barva, jo? Tady jako se mění barva. Dále třeba, když máte třeba dvojku hydraulického okruhu na čele, na zadní na návěstu, tak abyste si do toho nedrkli, protože stačí kolikrát zrknete a můžete prostě oblí z toho vytěst všechno, tak prostě zamknete a bez problému to je takhle daný. Tak, ovládání, tady máme ještě různý nastavení ventilů, co se týče přední hydrauliky, zadní hydrauliky, přívěsu. Jo, tohle je třeba to je funkce. Když třeba začnete couvat, máte na 4 hydraulickou kruhu natáčení nápravy, tak si to prostě zapnete. A když začnete couvat, tak při 1,5 km se vám zamkne náprava automaticky a nemusíte vůbec dělat, což je si myslím dobrá věc. Tady máte prostě za ovládání polohy návěsu, takže to jsou prostě věci, které ovládání tahu, takže tom si nastavíte prostě při jakým procentu tahu se vám třeba začne zvedat na příslušenství, to sami si můžete zvolit i při prokluzu. Přední závěs, tam si můžete zvolit taky nějaké zvedání, takže takhle. Motor, tady máte otáčky motoru, si můžete nastavit, vlastně máte dvě možnosti, co si nastavit. Buď máte jedničku, to třeba můžete využít, když sejete, když lisujete, to prostě zavět, když zapínáte vývodový řídel, dáte si nastavení své otáčky a traktor vám drží vaše otáčky, které máte nastavené, vypnete. To můžete použít třeba i u vývěvy, když máte fekál, jo, nastavíte si svoje a prostě tady nastavíte, jak potřebujete. Tak, ještě co by odpružení. A jestli můžete nastavit jaký chcete, nebo si pak můžete opouštět nápravu, jak potřebujete, jo. Dáme, jestli tam 8.48. Tak to takhle necháme. Tady si můžete nastavit, jak dlouho. Brždění si můžete nastavit, jak agresivitu chcete, a isobas, to už je prostě to, jak chcete vy si nastavit ty věci. Nebudu zabíjet úplně do detailu, protože to bychom tady byli 2 hodiny, ale tady máte základní tabulku, kde vidíte všechny vaše potřební věci. Samozřejmě si to můžete udělat dle svého. Tady máte pak výkon, spotřebu paliva, průměrná pracovní rychlost, tady máte kamery, takže tady si můžete nakliknete si sem, nastavení, kamera 2 si dáte, a vidíte dozadu, takže můžete i při zapřáhání, při čemkoliv, jenom to můžete mít třeba také zapnutý, dáte dolů a máte zadní kameru. Například při diskování všem, abyste se nemuseli dokola otáčet, není to myslím, že dobrý. Tady máte mapu, což je jako na navigaci, takže si nahrajete nějaký mapy, buď přes flešku, kterou k tomu dávají, která je s tím plně kompatibilní, a nebo už dneska je modernější, když vám to vlastně nadřízený, nebo ten, kdo spravuje vaše pole, LPS a všechno, tak vám to pošle a pokračujete dále, nahrajete si to. Je to už dneska ten modernější způsob, protože ty flešky jsou na ústupu. Tady máme multifunkční páku, multikontroler, že klasika, tady máte pojezd dopředu dozadu. To uděláte tak, že tady máte tlačítko, dáte to, zdržíte a stisnete dopředu, samozřejmě nemůžete mít také parkovačku, to nepůjde. Poté máte regulovací kolečko na rychlost, takže tam si dáme, tento traktor vlastně jede až 56 km v hodině. Tady máte zapínání navigace, aktivace, hydraulické okruhy, tady si můžete samozřejmě nastavit kterýkoliv chcete. Tady máte zvedání ramen a tady máte další volitelný tlačítka, na který si můžete nastavit ať už rádio, klimatizaci, ramena, majáky, světla, cokoliv si na to můžete nastavit. Můžete si samozřejmě sehnat i víc kamer najednou, když potřebujete. Takže si můžete jít dát externí, kterou si následně připojíte, a můžete tak dále. Tady máte samozřejmě ty otáčky, jak jsem říkal. Tady máte vymezení otáček, což můžete třeba u lisu.
Jo, tady vám to ukáže, můj tady tomu píšou škrtící klapka, ale je to spíš vymezení otáček. Když třeba nastavím plásový, nedám přesné hodnoty a třeba, já nevím, takhle 1200-1280, a když mi to klesne pod těch 1210, tak automaticky se začne podřazovat, aby prostě nedošlo k udušení motoru a tak dále, tak dále. Máte předek, uzávěrky diferenciálu, atmosférický předek, ovládání ramen. Kdybyste nechtěli takhle hledat v tom monitoru, tak prostě klepnete to tlačítko a už vám tady vyjede automaticky, co chcete. Jo, takže dáme třeba klimatizace, kliknem. Ano, co chceme, jestli chceme ventilátor, nebo jestli chceme teplotu, zmáčknem. Ono nás to přemístí. Jo, a už hned kolečkem si tu teplotu tak ladím. Takže dám třeba tople. A ono, jestli tu chceš něco jiného, nechci, takže vyjedu. A můžeš si nastavovat třeba hydraulický okruh. Ten se mi zeptá se, který chci okruh hydraulický. Já třeba dám E2, jestli chci zasunutí rychlost, časováč, takže fakt je to takový rychlý, když to nechcete hledat v tomhle, takže je to úplně jako pěkný, super přehledný. Tak, jo, jsme doma, tak. Tady máme, pokud byste nic z toho načasování, rychlost spojkách, nic nechtěli hledat na počítači na tomhle, tak to lze i tady takhle, jo? Tady máte vlastně rychlost těch ramen, můžete si ovládat jeho rychlost vydání. To ukazuje hned. Tady máme hydraulické okruhy, takže třeba na trojku a ukazuje to celkový cílový průtok zasunutí. A když dám tohle, tak zase vysunutí, když to kliknu to tlačítko, tak to vysune, jako rychlost vysunutí celkový průtok. Takže si všechno tohle můžete ovládat, pohodit tohle nastavitelná opěrka. A tady máte další vlastně čudlíky, který můžete nastavit, co chcete. A já myslím, že už pojedem, protože už teď kecám hrozně dlouho. Tady máte ještě rádio, klimatizaci, vyhřívání zrcátek, vypínání bateriáku, ovládání zrcátek, polohování. Tady máme funkci na tyhle světla, ty vrchní. Když to zmáčku, tak se přepnou. Tady máme nastavení jedna verze pracovních světel. Kliknu, vypnou se maják. Takový, který je, tady máte zapnutí navigace, uzamknutí veškerých hydraulických okruhů a ramenou, hlavně ramen. Takhle mám v této prostřední pozici mám jenom hydraulické okruhy a tady mám hydraulické okruhy a i ramena, ovládání ramena. No, já myslím, že už bychom mohli jet, kdybychom si mohli konečně projet, jsme na to. Takže, myslím, ať už tak se na to podíváme takhle z tohohle pohledu. Jinak musím říct, že ta kabina je větší oproti původnímu Optumu. Je tady fakt jako víc místa, musím jako říct, že se jim to povedlo, za co jsem rád, že se fakt je to pěkný. Tady samozřejmě máte ještě ovládací, nebo spíš jako přehlednou, stav paliva, močoviny, teplota vody a tak v brzdách. Pak tady máte rychlost, máte tady různý režimy F1, F2, F3, ty si přepínáte tady. Jo, takže třeba nevím, u řezačky budete mít nastavený tenhle režim třeba 10 km v hodině, můžete mít pak při vyklápění nějaký 5 km třeba v hodině a čistě silniční rychlost budete mít takhle 56 km v hodině. No, má to fakt jako odpích, tak jako to jede. Jo, má to plynovou převodovku CVX Drive. No, tam ještě nějaký čísel, ještě nějaký označení teda, jo, ale zase tak chytrý nejsem, tak jde, můžeme jet. Ať to vyzkoušíme taky trošku. Jo, je to krásných 56 km hodně. Musím říct, že to je fakt jako tichý ten traktor, je to tichý, já tady můžu normálně mluvit. Teď jelikož ještě fouká vítr, tak trošku je ten vítr to, ale je, okno je nový, není to čistý sklo, ale je tam prostě nějaká jejich něco, co z toho vytvořili, takže okno je jinačí, odlučněný je to od převodovky, kde šel dost velký hluk, takže od převodovky je to odhlučněné a celkově ten přijatý design od Magnumu si myslím, že se sem velice hodí. Vypadá to decentně, řekl bych spíše, že luxusně.
protože se mi to fakt líbí. Roletku stahovací samozřejmě vzadu i vepředu. A samozřejmě tyhle ty zrcátka, který má krásný vítr dopředu vzadu, můžete si samozřejmě ještě nastavit, jak potřebujete. Je to čistě na vás, kožený volant, jo, koberec. Takže, a hlavně myslím si, že je dost pěkný, krásný výhled z toho traktoru. Takže toho se vůbec nebojím, vůbec bych se toho nebál. Jsem rád, že jsem si mohl vyzkoušet tento traktor. Děkuji Agri.cz, že mi dala možnost si tento traktor projet a natočit pro vás video. Je to spíš pohled z mýho pohledu, protože já s tomu úplně nejsem úplně expert na tohle, takže já vám spíš řeknu, co vím, co mi třeba bylo ještě řečeno. Takže určitě, pokud chcete se více dozvědět o novém Optumu, ať už je 250, 270 nebo 300, tak určitě kontaktujte prodejce značky Traktoru Case, nebo se podívejte na jejich internetové stránky, kde budou podle mě už mít nějaké katalogy nebo nějaké věci, nebo určitě se s nima informovat o nějaký návštěvě, myslím, že nebudou vůbec proti, že určitě nějakou takovou návštěvu by byli rádi uvítali, takže třeba potenciálně, pokud je mezi vámi někdo se třeba rozhoduje, že by měl do budoucna zájem o Optumu, tak určitě bych neváhal to domluvit třeba nějaký demo, pokud máte nějaký zemědělství. Mi začne hrát rádio. Ale je to jako dobrý rádio. Jo. Určitě se dá jako doladit, vyladit se dá ten subwoofer, zvuky, takže to mě hodně potěšilo, protože jakože já na tu hudbu jsem a my jako zemědělci trávíme na tom poli v tom traktu hrozně moc času, tak si myslím, že to oceníte, tohleto, a oceníte tohleto krásný, jo, ten design, to, že si dali práci s těma reproduktama, což nám jako zpříjemní čas na poli, samozřejmě vím, že někdo kušníků jako dá se dát televize, všechno možný, ale myslím si, že to je náde. A tady proti nám jede krásný Blue Power. Musím říct, krásný Blue Power, vidíte to? Tady se... Taky asi testovací jízdečka. Jo, takže tam jsou podobné rysy tam jsou s tímhleto, s tímhle Optumem, jo? Takže já děkuji, že jsem se na tohle mohl přijet podívat, zkusit si to pro vás to natočit. Napište prosím do komentářů, jestli jste si něco z toho vzali, jestli by vás i další videa zajímala, samozřejmě bych si k tomu na to dával už víc po tom času, si připravit nějaké věci pro vás. Jestli se vám to líbilo takhle typem vlogu, jelikož třeba bych byl stresující, kdybych to neskusil, jako jo. Takže takhle. Takže vám všem děkuji, že jste na to podívali, pokud se vám to líbilo, tak dejte odběr, dejte, komentujte, můžete mě podpořit i nákupem merče na farmfan.cz nebo prostě sdílením, lajkem i komentem, každý komentář mě potěší, takže budu rád, když mi dáte podporu do komentářů a byl bych rád, kdybyste mi tam ještě napsali, co byste chtěli být ve vlogách, a nebo ať už ve vlogách, a nebo v nějakých dalších videích. Budu rád, když mi dáte teda vědět do zpráv, do komentářů. Takže moc děkuji, doufám, že jste si tohle video užili a u dalšího videa se mějte a zdar!